Dostal se do čela, Levišin tam je za ním, ale Václav Milík ještě musel obět
Nika Škorju. Takže Nik Škorja zatím z toho souboje o druhé místo za Václavem Milíkem vyšel nejlépe, drží si druhou příčku a na třetím a čtvrtém místě se pere Steven Goret s Marko Levišinem a Marko Levišin zatím je v tomto souboji na tom o něco lépe. Drží je tu vnitřní stranu pražského slofodrážního oválu, která se z jeho pohledu jeví rychlejší. Pokud by ho chtěl Steven Goret předjet, musel by jet tou vnější stopou a ta se mi zná trošičku pomalejší, jak je to vidět i v těchto záběrech, jak závodníci projíždějí do posledního kola této sedmé jízdy. Václav Milík už má slušný náskok před Nikem Škorjou a vypadá to, že i Marko Levišin si udrží tu třetí příčku, i když tam je na něj poslední útok v cílové zatáčce. Tato jízda je bez české účasti. Když se podíváme dolů odsud z komentátorského stanoviště, je tam Glenn Moy, Michele Paco Castagna, Jordan Dubernard a Nik Škorja. Matěj, tady by už Nik Škorja konečně mohl dosáhnout na tu nejvyšší příčku. Co ty na to? By bylo na čase. No, zatím ale to vypadá, že sám přišel mnohem lépe Castagnovi, ten je na prvním místě, Nik Škorja je na druhé příčce a Glenn Moy drží třetí pozici. Ten start Paco Castagni byl doslova raketový. Sám bych byl zvědavý a podívám se potom v těch opakovaných záběrech, jakým způsobem si zapřel to zadní kolo, protože vylétl o půl motorky dříve než jeho soupeři, nebo respektive byl o půl motorky dále hned před první zatáčkou a zatím stále drží tu první příčku. Nemá to ale rozhodně jednoduché, protože Nik Škorja za ním je na druhém místě velice těsně a zkouší na něj útočit. A ten útok zatím neprobíhá. Závodníci jsou v posledním kole této jízdy a ve vedení je stále Paco Castagna a Nik Škorja má poslední zatáčku na to, aby zaútočil na vedoucí pozici. Ten nájezd trošičku přehnal, byl příliš rychlý, nechal se vyvést ven a končí tuto